Dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Pavel Telička. Napsal, já tady mám napsaný jména. No, všechny tři jména, to je klíčový. Jakmile řeknu správně vaše jméno, jsem z nejhoršího venku. Ale teďko bychom jenom měli ještě dodat, vy jste dneska vlastně soukromý konzultant, nebo jak by se to nazvalo, majitel společnosti na konzultace v rámci... Poradenské společnost, poskytujeme strategické poradenství. Často se o mně mluví jako o lobbystovi. O lobbystovi. Já bych spíš řekl slovy Václava Klause, jsem nelobbysta. Jste nelobbysta, protože v Česku je lobbysta poměrně slušná nadávka. Na to pozor. To je jeden ze dvou důvodů. Pravda je ta, že jsme především konzultanti, ale ten druhý důvod je, že prostředí, ve kterém působíme, tak je diametrálně odlišné od toho českého, takže když jsem v Česku, tak se snažím být nelobbystou. No ale vy jste byl vlastně náš zástupce v Evropské unii leta, že jo? Vrchní komisař, nebo jak se tomu říkalo? To byl Krišo. No ale co byste měl za pozici? Já jsem byl členem Evropské komise, takže... No ale takový komisař, za Česko jste byl vrchní. No, tam už žádný nebyl, takže jo. Byl, no. Děkuju za povýšení a mě to vždycky dělá dobře. To bylo relativně krátce. Tam právě já jsem byl nominován ještě na další období, ale pak se tady něco odehrálo. A pak tam šel místo vás pan Špidla, že? Já jsem byl ten předskokan takový. A předtím jsem určitý čas trávil na postu velvyslance, což je taky jeden z orgánů, a předtím dlouhá léta, dá říct, dělal Evropskou unii z Prahy, to znamená jednání o přistoupení a celá ta koordinace přípravy. No ale já myslím, že vy jste jeden z velkých odborníků na Evropskou unii v rámci té struktury, organizace, to jako málo lidí tady se v tom, myslím, vyznáte vy. Už taky, protože tolik let tam působíte, nebo jste působil. A teďko tady máme jeden malér suní za druhou. Všim jste si to? Nebláznete. No, teď to zase přilítlo. Poslední je dneska, teď říkal premiér. Víte, kde to je? Takový nevýrazný, lidi se ho nepamatuju, takový Nečas se jmenuje. Tak ten říkal, takže že... v zásadě čas. Je čas, Nečase. Ale... Ten říkal, že třetina projektu je ohrožena. To je poslední zpráva z Evropské unie dnešní. Angličané proto mají krásný výraz, understatement. Understatement. No, to znamená, že to je ještě slabé slovo. No ne, ale tak co to se děje, nebo co se to děje? Řekněte mi, co se to děje. Přece, jenom stručně, abychom si to vyjasnili. Já, když chci něco, na něco peníze od Evropské unie, řeknu, udělali bychom tady malé čističky odpadních vod po vesnicích, je na to vyhlášený nějaký program, zjistím, že je, tak řeknu, my bychom to udělali, dám projekty, řeknu, budu to stát tolik, Evropská unie řekne, jak to zaplaťte, až to zaplatíte, my vám na to přispějeme. A pak se to musí schválit, skoordinovat, jestli je to všechno tak, jak se slíbilo, a stálo to, co mělo, a je to hotový, ne? Tak můj názor je ten, že asi Evropské komise došla do jisté míry trpělivost. A to znamená, ne vždy jsme měli jasnou strategii, na co ty peníze vůbec chceme dát. To není o tom, že tady ohodím nemocnici a tady postavím sloupek, který podpírá most, ale to by mělo skutečně vést ke stírání rozdílu mezi regiony, mezi zeměmi, to znamená skutečně k regionálnímu rozvoji. A zároveň by tady měla být nějaká jasná vize, strategie, naplňování určitých cílů. A hlavně ty projekty by měly být kvalitně zpracovány a měl by fungovat. No, ale kvalitně zpracovány. Neměli bychom ty peníze rozkrádat v zásadě. O tom mimo jiné také jde. A vypadá to, že tu a tam asi se někde něco odloupne. Prosím vás, v Česku? No, já žiju v Bruselu, mě to přišlo taky divný, jo, protože jsem si říkal, že to bude asi zase nějaká záškodnická činnost toho Bruselu. Nepřátelská vůči naší poctivé zemi. Ale vypadá to, že možná se někde něco málo stalo. Oni za to, jak jsme poctiví, nás tak nesnášejí, že z nás dělají hajtry, jako jsou oni, ale... No ne, to je přesně ono. Že jo? No. Ale řekněte mi, třeba ten ministr školství, pan Dobeš, znáte ho? Takový nevýrazný Dobeš se jmenuje. Já bych řekl, že naopak docela výrazný. No, tak on se zvýrazňuje některýma nápadama a ten měl třeba výborný nápad na ty peníze z Evropské unie, že by jsme lidem zlepšili vědomí o tom, jak vlastně hospodařit s financema a jak vůbec uvažovat v oblasti matematiky, asi malý násobilky předpokládám, nebo tak, že by se otiskovali takový inzeráty v novinách, třeba šetřete prachy nebo podobně, a že by nám na to Evropská unie dala 500 milionů.
To je právě to, o čem jsem hovořil, že nenutně jsme měli jasnou představu, jak ty prostředky chceme vynaložit a hlavně, že ta představa byla skutečně slučitelná s tím, o čem ta politika je. A možná nešlo v tomto případě ani primárně o právě informování veřejnosti, ale třeba tam byly nějaké další zájmy, já nevím. No zájmy jsou tam samozřejmě, pustíte prachy do médií, tak ty jsou šťastný, ale... Dobře, ale jak oni můžou vědět, cizáci, co my Češi potřebujeme udělat pro své občany tady? My třeba chceme zainzerovat prostě. Protože naši občani mají rádi inzeráty. A tam to kreténi nevědí. To vidíte, to je asi špatná informační kampaň navenek. Navenek. Asi jsme nedostatečně s nimi pracovali. Ale jedna věc. Já mám taky často výhrady k nějakým nařízením z Bruselu, protože mě lezou do života a otravují mě, ale na druhou stranu často se mluví třeba o byrokracii. Tak vy jste bývalý byrokrat z Bruselu. Vlastně jste tam taky byrokrat, ale teď už komerční. Řekněte mi, jak je to teda s byrokracií v Bruselu? No tak já bych to řekl asi tak, že až jednoho dne budeme mít v České republice tu byrokracii, kterou mají tam, to znamená kvalitu, profesionalitu, říkám i tu schopnost čelit nešvarům, kterým tady evidentně moc čelit zatím nedokážeme, tak to bude ten krásný den, když si řeknu, uf, to jsme konečně zaznamenali nějaký posun. A k té byrokracii, na rozdíl od nás, až aspoň donedávna, Evropská unie už, nebo komise před 4 lety ustavila orgán, který má vést, můžeme říct si další byrokracii, ale nicméně ten orgán, jehož jsem členem, to je 15členný orgán, poradní, který prosazuje legislativní změny, které mají vést ke snižování administrativní zátěže. Uh-huh. Za poslední 4 roky jsme předložili návrhy, které jsou schvalovány za 40 miliard euro. Je to na celou unii, je to jako na úspor v byrokratický správě. Přesně tak. Ta otázka tudíž zní, když máme ten byrokratický Brusel, kolik jsme za poslední 4 roky, okolik my jsme tady snížili administrativní zátěž. My nemohli, máme krizi a my to řešíme administrativně. No vidíte to, já třeba jako podnikatel bych naopak uvítal, kdybych možná než některé nejrůznější pobídky a projekty, já nevím co, kdyby naopak ta zátěž se skutečně snížila, protože ta byrokracie je značná. Něco málo se daří, ale ten základ je v tom, že musíte tu byrokracii umět změřit. Ten dopad, který to na vás má, musíte umět vyhodnotit. Když ho nevyhodnotíte, tak nevíte, co máte snižovat, nevíte, čemu máte čelit. Tady máme 5 let už slíbený daňový přiznání na jednu stránku. No. A zatím a furt je to asi 7 až 15. A to se ještě rozhodujete nějak sám a podle toho budete pak uvězněný. No, asi je to zatím... My tam máme za 500 miliard, jak jsem někde rychle načet, jo, vlastně nainvestováno tady u nás, s tím, že to je zhruba objem, teda 500 miliard, co bychom chtěli od Evropské unie, která tím proplatila 130, ale teď to vypadá, že možná těch 400 nedostaneme. No to tady bude docela intenzivně chybět, ne, v rozpočtech a podobně. No bude, protože samozřejmě celá řada těch akcí nebo těch investic se musí provést tak jako tak. To znamená to, co nedostatečně asi na politické úrovni chápeme, že pokud někde vyschne penězovod, tak ho minimálně do jisté míry budeme muset nahradit vlastními prostředky, takže tady je další nějaké úzké hrdlo pro naše veřejné finance. Já bych to na druhou stranu neviděl tak černě, jsme stále v období, kdy problémy jsou řešitelné, ale pouze tehdy, když budeme chtít je řešit, když budeme umět komunikovat, vyjednávat, a ne, že za každý příležitosti si do té unie tak trošku jako zezadu kopneme. Počkejte, kopneme. Ona je vítaným fackovacím panákem, za kterým se můžeme schovat, a jehle poprvé je tady nějaký zásadní problém, který evidentně primárně na naší straně. Ale oni nám to moc dobře vysvětlili, naši politici, já jsem za to byl vděčný, protože já to taky nechápal a vy možná tím, že jste byl v Bruselu, tak se to vysvětlení nedostal, ale třeba právě to, že my jsme nepodepsali tu fiskální unii nebo tuhle tu dohodu o tom, o těch rozpočtových pravidlech přísných, tak oni si nás daleko víc vážejí, protože si nás vůbec všimli, vidějí, že jsme takový suverénní nás vidí, že a jsme s Britama, jsme Britové a my. Jo, a to zejména dobrá zpráva pro Británii, protože co více si Británie mohla přát, než takového strategického spojence. Že není opuštěna. No. To já si myslím, že... To myslím, že spoustě Britů spadl kámen ze srdce, protože kdybych tom byli sami, tak... Já za prvé jsem říkal to sami a navíc za druhý... jsme historicky dost spolehliví. Za druhý a za třetí říkám, a to sami i na moři. Tak.
No jako s náma, ať si nikdo nezahrává. Ne, ne, já si myslím, že ne, ale, tak je lepší nás mít na jejich straně, než proti něm. No a řekněte mi, vy se ale chystáte perspektivně z Bruselu zpátky do Prahy, že? Nebo do Česka? Je to tak, no. K Praze. V Praze. V srpnu, no. Určitě jako rodina, nicméně já asi budu nadále pendlovat. Ale vy teďko žijete vlastně celá rodina v Bruselu? No, kromě syna, který prvním rokem je na studiích v Anglii. To nená v Anglii. Jaký to je takhle žít v Bruselu? No, musím říct, že to je 9,5 let a že přes veškeré nešvary, které vás už potkají na letišti a provázejí se tou vaší cestou z letiště do Holešovic, ono to někdy stačí, takže je to možná do jisté míry masochistický, ale já se těším. Já si myslím, že já Prahu mám velmi rád, já bych řekl, že ji miluju, jsou tady věci, které prostě v Bruselu nenacházím, jsem tady doma, takže já musím říct, možná, protože občas si budu moci odskočit stále do zahraničí. To, dokud tam prací, nechávají tuhle odevřenou možnost, máme, že se můžeme vyvětrat. Máme otevřené hranice, dokud je nezavřou, tak musím říct, že to bude takové osvěžení. Ne, já se opravdu těším. No a na druhou stranu, ale vy vlastně budete z hlediska pracovního dělat pořád to sami, akorát sídlo budete mít trošku, nebo trošku to upravíte. Tak my máme sídlo i tam, i v Praze. Je pravda, že předpokládám, že asi v tom budeme pokračovat. Na druhou stranu je to taková změna vždycky příležitosti k nějaké reflexi a uvidíme, že jestli některé věci neposunu, neposunu, bude to úplně stejný, anebo dojde na nějaké změny, anebo dokonce třeba za pár měsíců zase někam. Zase někam vyjedete. No ale počkejte, já bych to rád využil, když už jste tady, protože si myslím, že ty vaše zkušenosti jsou cenný opravdu a že tak hluboký je málo kdo má. Zkusme si představit, že bychom spolu přišli na vládu s tím, že já bych vás tam přivedl. To si moc nedovedu představit. No ale zkuste to. Já zrovna myslím, že nás dva by tam moc rádi neviděli. To je jedno. Zkuste si to představit. Zadním vchodem. Takhle, oni jsou v takové krizi, že řekli, ať přijdou třeba tyhle dva. A jako... Tak to už je hluboká krize. Ale. No, hluboká krize. Do toho já odevřu dveře a řeknu, já nic, já vám jenom vedu teličku. To je... Jo, ale co byste jim dal za takový tři rady v rámci Evropské unie? No možná zaprvé si uvědomit, že už jsme fakt členem. Jo, dobrý nápad. To by mohla být bomba. Mohlo by to možná někoho překvapit, ale já bych je zase tak nepodceňoval, já si myslím, že většina z nich to ví. Dobře. Jo? Ale možná si to neuvědomuje. To znamená, my hovoříme my a Evropská unie, ale my opravdu jsme v orgáne, kde můžeme spolu rozhodovat. Aha. A když víme, co chceme, tak to můžeme i dosáhnout. Uh-huh. Čím se dostávám k tomu druhému bodu? Asi je dobrý vědět, co opravdu chceme strategicky. A ne jednou za čas tu tady to, teď to nepodepíšeme, tamhle to, teď ty operační programy, tam bychom měli ty peníze z toho chtěli. My bychom rádi brali, trošku méně dávali, že? Což odpovídá trošku našim vlastnostem, našemu charakteru. Ale tak to je asi druhá věc. A pak skutečně si myslím, že všechno výrazně zprofesionalizovat a nedostávat se vlastními chybami do izolace a sami sebe marginalizovat. Protože když budete tamhle někde v rohu a moc vás s váma se nebude bavit, nebo je to u těch klíčových jednání, tak ani nemůžete své legitimní zájmy ošetřit. Pokud neumíme vyčerpat prostředky, které se nabízejí na klíčové oblasti vzdělání, inovace, to znamená, abychom tady byli skutečně kreativní, inovativní zemí, která se odrazí, která bude schopná konkurovat za 5, za 10 let, zemí, která bude mít infrastrukturu energetickou, dopravní, která odbourá překážky pro podnikání, posílí. Teďko, končím. Počkejte, pane Teličko, dopravní, děláme, co můžeme, stavíme, ale praská nám to furt, taky počasí, že jo? Počasí, to jsou ty klimatické výkyvy. My tady máme velmi náročné podmínky. To klima tady u nás je horší než v Německu. Tam se zase zvlnila dálnice, jo, Němcům se to nevlní, protože tam je víc roviny a tak dále, ale... Zaprvé, ale hlavně mají úplně jiné klimatické podmínky. Jiné klimatické podmínky a neměli smůlu s betonem a takovéhle věci, ale... Na druhou stranu, je teda nějaká země jako vzor? Protože že v rámci krize eura si ještě můžeme říct, ještě jsme tam dobře, podívejte na ty ostatní. My jsme si před lety říkali Irsko, to je takový vzor. No. Že? Víme, že Irsko se potýká se zásadními problémy, takže ono je dobrý si brát to pozitivní z těch zkušeností, ale já vždycky říkám, ty země, o nich se moc nepíše.
Jo, ty by mohly být naším vzorem. U nás se taky nepíše už teda, protože už si myslím, že to přerostlo nějaké meze, ale země jako Lucembursko, vlastně Nizozemsko, kde sice tu a tam se objeví nějaké extremista, jsou tady problémy jiného rázu, ale to jsou země, kde si myslím, že můžeme mnoho čerpat. Severské státy, ale znovu říkám, není to jedna země, kterou bych chtěl následovat. Jo. Myslím si, že bychom měli sami vědět, co chceme, ale poučit se z vlastních i především, ale z chyby ostatních. No. Pavel Telička. Mm.